I z ruką otoć! Tą ruką to otoć! Tak? Hezky! Za! Tam není 2-2. Aleši, 2-2 ne? Za soupeře a kuršu nadělal. Díky, ne, rychle strnul, dvojka a pak ho otočil, dvojka. Aleši, byl přechod a Koršun. Máš tam tu nohu. Postav se na nohy. Zatlač. Klidu, jo, Dane. Na jistotu si to připrav, klidu. Zaplať vlák, vole, hotovo, když neumí poslat techničák, už vy jste jako prý furt. Do sedle říkáme techničáky, to je těžký s váma, vole. Je tak to MHD, 31 korun TPC, vole. Aby jsi to pamatoval, aby neměl děrovou hlavu. To je 31, ale od vás přihláškou, vole. To je pěkný lepky teda. Dane. Když máš tu hlavu, jsi takhle pod ním a máš hlavu, tak z té hlavy musíš Dane, pojď, v pohodě, znova. Řízni mu lopaty a pojď. Dane.